nemohla být. Já teda jo. Po slzách kvete láska nejvíc. Když tohle byla naše první hádka, možná poslední. Také si pamatuj na naši první hádku. A je to tady. Muži utekvíte. Byla to velká láska, než přišel klepač. Mary, vy jste ho hodně milovala. Hodně. Mary. Byl krásný, štíhlý, vysoký. Měl 2 metry, i když seděl. Černé kučeravé vlasy mu stékaly po skráni. I jiskru měl v oku. Můj muž zašpiněn, loudá se celý den v podzemí. Já mám ho rád k zbláznění. Máme svůj sklep, máme svůj byt, máme svou díru v podzemí. A koťata kňourají, nemůžou v té díře žít. On nevychází nikdy z podzemí. On mě má rád, máme svůj skrat, máme svý krysy v podzemí. On nezná bázeň a já to chci dělat jako on. Já úzkost nemám, že ji nemá on. Jen strašpitel by se bál v podzemí. Solo. Ať víc třeba nemám, než ten sklep, než ten puch, než ten hnus. Ať nejníž žiju, nejníž ať umírám. Jen když mám svou touhu, svou radost, svý sklepní blues. Lojza, upekl jsem kance kus. Napij. V tom je kořálka. To je ohnivá voda. K ohni. Udělám ty terasu a tam ti bude veselou a přivedu voda a elektrika. Všem tady, já už je v Karmelu mám. Žádný trubky, žádný dráty. Ale proč? To progres, moc pohodlí. Ale to už by nebylo ono. Aha, nerozumím, ale respektuju. Zůstaňte si ve svým srabu. Okátime, ale rád bych si s tebou něco vyjasnil. Srub, ve kterém bydlíš, se jmenuje Karmel. Yes, Carmel. Srub, ve kterém bydlí slečna Luisa, se jmenuje Jericho. Obojí ve svaté zemi. Tim je Amerikán. Řekni nám své celé jméno, Time. Wow. Dlouhý jméno. Tyler Isaac Morris. T-I-M. Tim. Tim Rich. Bohatý. Totéž, co německý Reich. Říše, 5 Minuten setzen. Počkejte. Karmel postavil dědečkův bratr Mendel. Yes, jméno mýho deda Mendel. Já mám husí kůži. Tak si oblíkni svetr a nevyrušuj. Mě snad miluje sám Manitu. Vy dva?
Vy dva jste totiž, víš co? Bratranci! Chlapci z Rikatáda ženou svoje stáda k mexické hranici. Zem se silně třese, stromy padají v lese, před pistolí mířící. Srdci nosí lásku, každý má svou krásku, pistolnisko u boku. A neznají strachu ze stákáda, zpívají si do kroku. Rikatádo, jak tornádo, letíš do stepy. Koně křičí, chlapci křičí, štěstí se na ně lepí. Rikatádo, velmi rádo, mává sombrero na hou. Rikatádo, jak tornádo, stále jezdí nálado. A z Rikatáda chlapci, prérijní jsou dravci, i když to v baru neklápe. Sem tam pistol hlesne, falešný hráč klesne, Vera lítaj z kanápe. Při kroku whisky džinu, dělají si psinu, Šťouchají se do břicha a pak celé Rikatádo zpívá píseň do ticha. Rikatádo, jak tornádo, letíš do stepy. Koně křičí, chlapci křičí, štěstí se na ně lepí. Rikatádo, velmi rádo, mává sombrero nad hlavou. Rikatádo, jak Tornádo, stále jezdí náladou. Tyme, to je pyramidální, to jsi se také naučil u Cheyennu. Ne, to já viděl v jednom filmu. Proto je to taková blbost. Rikatádo, velmi rádo, mává sombrero nad hlavou. Rikatádo, jak tornádo, stále jezdí náladou. Praha je v noci krásná, že? Absolutely. Taková útulná, nic velkýho. A co je tamhle ta chaloupka? To je Národní muzeum. Pěkný veterán. Já něco bum tady. Podívej, Tyme, dnešní Praha. Tyme, to je Jiří Traxler, ten známý pianista od R.A. Dvorského. Víš, on například říká, že kdyby se všechny kavárny, co jsou tady, propojily dveřmi, mohl by člověk při dešti suchou nohou projít od můstku až k muzeu. Děkuji ti, že jsi mě vzala do Praha. A kdo je ten cowboy tady? To je svatý Václav, náš patron. No, jako mají Irové svatého Patrika, máme my svatého Václava. No, znáš tu koledu? Good King Wenceslas rode out on the feast of Stephen. When there's no round about even plus and even, tak to je on. A to je známý king. Akorát nikdo neví, že je váš. To já u nás severní Dakota rozhlasím. Buď tak dobrý, to by nám hodně pomohlo. Když se
soumrak město noří a na ulici hoří, na tisíce světel jsem na světě rád. Housí píseň v baru zpívá a dívčí zrak se dívá, že neví sám, které z nich srdce své dá. Které z vás srdce dá, dnes nevím sám, když všechny rád vás tak mám. Pro jednu ztratit mám, já jednu vás, to nedělám vždy jednou. Mládí život nám jen dává, snad až přijde ta pravá a vezme si navždy pak svobodu mou. Uctivá poklona, panstvo, prosím vědět, čím posloužím? Bourbon, no ice. Bourbon whisky bez ledu, pány Amerika. A nebo česká košalka Blambice. Pardon? Blambice. Ach ano, slivovice. Pán umí velice dobře česky. Kde to bude, panstvo? Mládí život nám jen dává, snad až přijde ta pravá, ta vezme si navždy pak svobodu mou. Pane Vrchní, Prosím. ale ne všemu já rozumím. Můžu? Tady jste. Víte, já často slyším, že kluci jako vy nebo já říkají šimsisí. Víte? Šimsisí. Co to je? Všim si. No to je... Ještě si slyším. Glory, jsi jako horký vánek, neřestí svatostánek. Tak pojď tam. Ale počkej, ty můj mladulíkej vášnivče, ulomil se mi podpatek, heršvec. Lepší, než kdyby se ti ulomil zub. Pane Vrchní, to nejlepší šampaňský promada. Zajisté, mladý pane, všem, račte prominout. Měli by se krotit. Je tady jejich přítelkyně. Omyl, pane Rambouse, já se krotit nebudu. Já se spustím, protože moje přítelkyně, ta je v lese. Heleme se, jak se tahle nese. Je jako Praha. Stará, ale pořád pěkná. Zajisté, všem, ale vaše přítelkyně, račte prominout. Tady mají ode mě starostní a jdou. Děkuju. To je hrozný, boty od Bati za 1990 na takovej šum. Takže tančit nebude. Za chvilku, drahočku, za chvilku. Frojle, s dovolením. Jste jako růže na dlouhém stonku. Máte figuru jak ta moje. To se mi ani nebude stejskat. Pardon. Vy tady máte kunšafta. Tak to se omlouvám, to já vás nebudu rušit. Helejte, já mu dám tučný odstup. Vám taky,
A račte se mnou do chambre séparé. Já jsem dělal s Gustavem Machatem na extázi, víte, a to je pak jako všechno těžký. Miloušku, podpatek drží. Jdeme na to. Fräulein, pán je zadanej, aby bylo jasno nad pradědem. Nemám čas. Já budu moc. To je teta. Jsi to ty? Nemáš dvojče? Nákytičky? Ne, nemám. Za to ty ano. Doktor Jekyll a Mr. Hyde. Věnuj se, tetě. Mezi námi je konec. Jednu pořádnou by zasloužil. Máš štěstí, že je to pod mou úroveň. Nemáš testy! Dovolte. Ty mě opravdu vidíš? Je, a já můžu paměť. Pozor, tady nějaký zvířátka. Tady kopešek. A už jsme u mýho srabu. Tohle je můj bak. Bak? Buk? Já z něho tahám energii. Ale počkej, tady moc kameny a větev, pojď, já te vezmu. Podívej, tam stará větev a vedle mladý kořen. A tady jezevec s mladým zajíčkem se drží. Ne, pardon, já to tak mám ve scénáři. A tam bubák. Asi byla velká bouře. Slyšíš? To je sova. Bubo. Ty víš, mě ještě nikdy nikdo nenesl. A teď bratranec. Ano. Víš, tady v Jílovém se těží zlato. Ty jsi ten největší balvan. Balván? Zlatá. Nugget! Nugget zlata, co se tu kdy našel. Ty také. Ale těžký, viď? Mít tolik zlata, co vážíš, tak jsem opravdu rich. Ale ne, žádný nugget nejzlatejší ze zlata se mne tak hezky nedrží. Počkej, jsme blbě. To se mi ještě nestalo. Škoda, že jsi sestřenka. Ano, škoda. Ale víš, za jistých okolností, víš, v takových těch starých aristokratických rodech to nebylo vyloučeno. Jakých? No, takových těch degenerovaných. Můj milý zlatý. Já radši půjdu. Co tu tady leží? Strom ti spadl na střechu. Oh shit, teď jsem to spravoval. Tady něco vypadlo. Vojenské sako. To bude můjho otec asi. A tady podvlékačky. No to bude můjho otec asi určitě. Počkej. Doutníky. Porto Rico. Zapálíme? Víš, můj otec byl ve válce, ve Francii, on tam byl raněný do bok. Nezapálíme. Papíry. Ukáž? Milý Denny. Denny, to je jméno můjho otec. Ale to já nepřečtu, to český. 1918, to je z válka. Ano, já vím. Můj otec padl 1917 v Srbsku.
Já jsem líto. A podpis Annie. To je dopis od můjho matka do můjho otec. Můžeš číst? Milý Danny, Tim a Benny jsou zdraví. Benny, to je můj mladý brother. Počkej, 19, 18, to by bylo 8. Tak malý, mě už byly 4. Nekesejš ty. Jsem šťastná, že žiješ, asi v nemocnici v Remeši. Tam byl raněný do bok. Kluci chodí do školy. Benny hraje na piano a klarinet už dobře. Tim je moc dobrý v atletice. V atletice? Nech to bejt. Dívám se na fotografii, když jsme všichni byli u dědečka Emanuela v Dakotě na ranči. Moc tě miluji, že jsi vzal Tima jako svého syna. Jeho otec byl hobo, What? odjel na Yukon a neví, že má dítě. Bude to naše tajemství navždy. Mé největší štěstí si ty. Co je to hobo? Hobo, dělník. Jede vlakem, pracuje den, 2 týden a pak zase pryč. Ale počkej, já nerozuměl. Moc te miluji. Miluji? Je, že jsi vzal Tima jako svého syna. Jeho otec byl hobo. Odjel na Yukon a neví, že má dítě. Jesus Christ. My father? Tvůj otec Danny se oženil s tvojí matkou, i když věděl, že ona čeká dítě, tebe, s tím hobo. To bylo od něj krásné. I know, but I can't believe it. Hobo, my father? Proto můj otec preferuje můj mladý brother Benny. Ranč v Dakota je pro Benny a pro mne Carmel v Čekoslovakia. Já s ním hádal, že on není fair ke mne. Vždyť jsi byl jako jeho syn a zaplatil ti studium v Chicagu. Yes, všechno jako Benny, ale já to nevěděl, on mi to nepověděl. Já k němu, nefér, ale to je terrible. To je hrozné. Ale Time, to znamená, že nejsi bratranec. Ale to je taky hrozné. Až přijde ta chvíle, kdy tělo mé bílé ti zažene chmury a chlad. Až ve hvězdné noci sám budeš mi moci říct, jak mě, můj hochu, máš rád. Až znamená poli pytlými, v náruči tvé usnuti snad. Až přijde ta doba, kdy budeme oba to nezměrné štěstí svým zvát.
Kam pak tak brzy? Na houby? Spal si, já nemohla. Měla jsem strach, že budu mít výčitky svědomí. Co to je? Nic, papír, tak. Aha. Počkej, já na sebe jenom něco hodím. Luisa? Luisa? Time. Ale ty jsi špatně přišla, tady jsou dveře. Luisa, já muset... Víš... Shit, já nemůžu česky. I gotta go to Dakota. Luisa, já musím mluvit do můj otec, you know. Já k němu nefér a to mě tady bolet. Počkej, ty jsi chtěl odjet a nechat mi tady jenom dopis? Ano, protože já také šťastný, you know, ale já musím mluvit do můj otec, protože já k němu nefér a to mě tady, Luisa, nezlob! Zlobím! Luisa, I love you. Goodbye. Vrátíš se? Ke mně? Amerika je daleko. Všechno pro mne změnilo. Neodcházej. Time. Goodbye. Time! Milá holka, co se stalo, to už se neodestane. Jediný, co můžeš změnit, je před tebou. Toužení je to, co všichni známe. Soužení je to, proč naříkáme. Slunce nám nemůže nikdo vzít. Všem lidem stejně svítí. Jednou snad se všechno změní. Snad i naše naděje budou se v slunci hřát. Možná až pomine snění, přijde někdo srdce nám do bílé růže dát. Jednou snad už právě zítra přejde sen a my budem ve zlaté chvíli žít. Život bílý, než se den do noci schýlí. Lojzičko, vidíte ty vory? Těma vás svezeme až do podskalí. To vám pročistí srdíčko. Mary, vrátí se. Ale to víš, že se vrátí. Ale kdy? Až se den do noci schýlí.
Rozsvíťte tady v ateliéru, prosím vás. Rozsvíťte mi v ateliéru, ukryjte tu dekoraci. Stavíme co, Ryžo? Mučení u kůlu. Aha, přátelé, mučení u kůlu. Slavický vedle točí komedii. My mu ukážeme, jak se dělá skutečné umění. Připravíme se, Olivere. Závěr, připrav si kameru. Kluci osekovači. Hoďte mi na ten sloup 5 kilo. Díky. A dozadu něco měkkýho, jo? Aby se to jako zouplo. Rejšo, šéfe. Ty světla si točíš o šéfu sám. Jo, jasně, promiň. Prosím vás, na ten kůl bych potřeboval 5 kilo a dozadu něco takového, aby se to zauplo. Jo, fajn. Tak. Dobrý den! Mistře. Vy jste režisérem tohoto snímku? Ano, Jaromír Klepa. Tedy dovolte, abych se představil, jsem český a slovenský dramatický umělec Joachim Kachl. Je to pro mě potěšení, mistře. Tak. Nože povězte, přítelíčku, jakou úlohu jste pro mne připravil? Budete hrát Old Nuggeta. Tedy milovník. Jistě. Máte gigantické štěstí, člověče. Milovníky stvárňuji již dobrých 37 let. Výborně. Slečno Luizo, vy jste přišla, posaďte se a dívejte se na tu továrnu na sny. Přátelé, budeme točit. Tak, paní, kdy to můžeme? No nemůžeme. Ty hadry mě prostě enervují. A proč mám mít rozcuchané vlasy a čmouhu na nose? V amerických filmech nemá žádná herečka rozcuchané vlasy. Ani kdyby indiáni skalpovali. Ale ti neskalpují, protože tak hloupé scénáře tam nepíší. Madam, tohle je děsivý